Ahoj, nestíhám odpovídat na všechny komentáře, nemám na to čas ani prostor, tak ani mám aspoň jedno takhle krátký zamyšlení. Radikální unschooling neznamená, že se o dítě nestarám. Radikální unschooling neznamená, že ho nechám venku zmrznout, nastydnout se, umřít. Znamená to to, že když si moje děti nechtějí vzít bundu, protože jim není zima, tak já jim tu bundu vezmu do batohu, vezmu jim boty, bundu, vezmu jim klidně i čepici. A jsem ten pečující rodič, který ty věci má připravený ve chvíli, kdyby jim náhodou byla zima. A venku, pokud jim je zima, tak jim tu bundu a čepici dám. A pokud nechtějí, můžu se zeptat, je ti zima, chceš bundu, mám jdeš tak pro tebe v batohu. A neznamená to, že jim to, že to nechám vyžrat, to je jejich rozhodnutí, že zrovna teďka bundu nechtějí, tak prostě budou venku mrznout. A taky radikální unschooling neznamená, že nemůžu na dítě zakřičet nebo ho čapnout, když vidím, že chce vběhnout, nebo chce, když vidím, že vbíhá pod auto. A pro mě je úplně zásadní v tuhle chvíli vždycky se zamyslet, nebo v tuhle chvíli, když zrovna dítě běží, tak to je instinktivní, intuitivní reakce, prostě ho čapnu samozřejmě. Ale to stejný bych udělala dospělýmu, kdybych viděla, že nějaký dospělej jde přes silnice a jede auto, který by ho mohlo srazit, tak taky vyběhnu nebo na něj zakřičím a strhnu ho. Ale to neznamená, že to nemusí být s respektem a s úctou k tomu člověku. Nebudu na něj potom řvát, ty by Tomče, ty jsi neviděl, že jede auto, co děláš pro Krista Pána? Ale řeknu mu, tyjo, měl jsem strach, že vběhneš pod auto. Tak jsem prostě zareagovala v tu chvíli nějak impulzivně, to, co mě velela, prostě intuice. A takže jenom jsem chtěla takhle v krátkosti, v rychlosti, protože jsem si teď na to vzpomněla, přemýšlím tadyhle na procházce o tom, co ten příspěvek o radikálním unschoolingu všechno ve vás vyvolal, tak třeba ještě si na něco vzpomenu a něco ještě doplním.